Cože? Takže pokračujeme. Asi to uděláme na party, protože vidíte sami, že se nám to vypíná. Takže asi tak. Co to bylo? To byl ten hajzlík. Jo. Počkej, kde je ta karta, Erik? A kdybys chtěl, tyjo, tak ho nezabiješ. Táhle mise musím říct, že je moc těžké, je moc dlouhá. Tohle ne, aspoň tak. To máme tady. Tady budou další ty. Zdechla? Tohle já nesnáším. Ty vole. Tohle je náš kamarád. Toníček. Však jo, je to pravda. Však ne? Kdyby jsem dala radši tuhle. Otevřem vrata. Naskočíme do auta. Měl jsem být tohle auta? Ne? No, ještě jsem ho nikdy neřídil. Tady ty kabouty šmejdí. Že je těžké uřídit. Kurva, kam jedu? To je na hovátko. To auto, že jo? Ale já si myslím, že to je takový kryté. Ne, jo. Máme na to auto? Tady budou další vojáci. Vidíš? A my budeme v tom hradě. Farích se tam se potom dostaneme. Víš to, že? Tady budeme takovou záporu. Tady odstřelovač. Měl si díky. Takže. Kde je ten protoček? Co je? Prdeli. Co se stalo? Mě zabil? Nový úkol. Máš čeká znova. Kam jedeš, kámo? Kam pak? No konečně, mám tady ochranu. Co to za úkol? To určitě Pepa zas krade. Co? Pepa zas krade. Pepa? Hanečka. Ne, Pepa ne. Pepa je borec. Víš, co to houká vždycky? Jo, líbí se mi to. Já to tam otočím. Jo. Tady to ještě otočím. Teď se byl dostat tím výtahem dole. Jo. Jsem to staral na to. Tudy se jede, že? Jo. A to je to štlamo. Do prdela. To je? Nějak jsme z toho vypadli. Zas.
Dívej se, jak tam to jaká přimáčka, no, že si mi to podaří. Jsem přece minule přimáčka. Já vím. Nebo jsem máš ducha. Tak jdu do garáže.